To nejde kapesničkem. Rukou se neštětit doupala, taky si s rukou. Jo, ale to už je moc. No, taky pěkný kusy si zkaměl. Taky už jsem se štítila. To je suchá kůže, to se nebolí. Ty vole, mě z toho nablití normálně. Nechce dolů, svině. No, já jako natočím. A pak natočím tu kůži.